Takže, tady Michal koupil kola na rudle, jo. Tohle je menší, tohle je větší. A ještě se ptá, jestli... Dobrý. Zakládáme, kurva, ne, to píkáš. Že nezveš, ty vole, to je divný, vole, všichni to už nevystavil. Ale to je dík, vole. Ty vole, jsi koupil to kolo. Výborně. To nasadil. Řekni k tomu něco, má k tomu něco řekni. To se bude hodit, tohle kolo. Jo, ale tak... No to tam ne, zatím. Já s vámi pro tohle, vole, víš. Ale víš co, oni totiž tyhle ty vůbec neměli, jo, tyhle duše. Oni nemají, to moc skáněl minule. Ale vedle jsou, já přinesu od vedle. Vedle jsou po čem topení. Mám. Na duše, kdybyš tam to dělal, to dělal. No, to, no. Duše, jo.